von der Partei Die Linke in Bundestag. Dobrý den. Moje jméno je Uwe Witt, jsem vědecký spolupracovník poslankyně Německého spolkového sněmu za Die Linke, paní Evy Bulling-Schröterové, a budu tady mít dnes přednášku. Wenn Katharina mal die Präsentation hier starten könnte, weil das habe ich ja nicht gesehen. Já bych jenom potřeboval nebo chvilku ještě, než začne ta moje prezentace. Ich vertrete Hans Thie, Dr. Hans Thie, der leider an Grippe erkrankt ist und heute nicht hier sein kann, aber sehr herzlich grüßt. A já tady zastupuji pane Hanse Thiela, který bohužel onemocněl, má chřipku, takže se omlouvá. Okay, vielen Dank. So. Okay, jetzt haben wir die Technik im Griff. Zum Anfang ein kleiner Einstieg, aber ganz kurz zum globalen Klimaschutz, weil bei uns in Deutschland die Energiewende in erster Linie ökologisch getrieben wird. A úvodem bych chtěla říci ještě několik slov o ochraně klimatu, protože u nás v Německu ta změna energetické struktury se vidí hlavně v této ekologické souvislosti. Das 2-Grad-Ziel ist das ökologische Ziel, was wir einhalten müssen, und es besteht die Gefahr, große Gefahr, dass wir es verfehlen. A ten dvoustupňový cíl spočívá v tom, že ten první stupeň by měla být ekologie nebo ochrana životního prostředí a pokud to nedodržíme, tak jsme také v nebezpečí, že bychom potom ten hlavní cíl minuli. Es ist ein Wettlauf gegen die Zeit, das ich anhand dieser Grafik illustrieren möchte. A je to celkem takový vlastně zápas s časem, chtěl bych to ilustrovat na tomto grafickém znázornění. Diese Kurven zeigen das klimaverträgliche Budget von CO2, was noch in die Atmosphäre emittiert werden kann. A tady tyto křivky nám ukazují vlastně takový rozpočet nebo předpoklad, co ještě je schopná atmosféra akceptovat nebo vzít do sebe z kysečníku uhličitého CO2, co je ještě únosné. Und man sieht deutlich, umso später wir anfangen, den Höhepunkt der Emission zu überschreiten global, umso steiler ist die Reduktionskurve. A vidíme, že čím později začneme činit nějaká opatření, tím bude vlastně celá ta křivka strmější a dojde daleko rychleji k redukci. Die Fläche unter diesen Kurven ist immer gleich, ist immer identisch, das sind 1000 Gigaton CO2. A je to 1000 gigaton CO2, to je tedy ta plocha pod těmi křivkami, která je ve všech těch třech případech stejná. Hier ist jetzt die Reihenfolge komischerweise irgendwie durcheinander gekommen, aber ich kann es auch so machen. Der Anteil erneuerbarer Energien am Endenergieverbrauch in Deutschland, das ist Strom, Wärme und Verkehr, betrug 2012 12,6%. 12,6. Takže tady máme grafiku, která mezi tím zmizela. Je to podíl na celkové spotřebě energie v Německu. Tam si někdy ty úplně grafiky. Já, ale ty úplně grafiky, kada si jecný kvíc. Moment. 12,6%. Bylo to teda, das ist Anteil der Erneuerbaren. Anzahl der Erneuerbaren. A to je podíl tady těch obnovitelných energií na celkové spotřebě energií, tak jak jsme to v tom grafu viděli. Im Strombereich haben wir 23% erneuerbare Energien. A co se týče tedy výroby elektřiny, tak na tom se obnovitelné energie podílí 23%. Das sind 25.000 Windräder und 1,3 Millionen Solaranlagen. A je to tedy vyráběno 25 000 větrníků z větrných elektráren
a 1,3 Millionen photovoltaischen Zařízení. Wir reden davon, dass es eine Energiewende von unten ist. 1 Million Kraftwerke statt 4 Energiekonzerne. A hovoříme o tom, že je to vlastně taková ta změna energetické struktury ze spoda, ze zdola, že tu máme 1 milion různých zařízení místo 4 nějakých velkých koncernů. Anhand dieser Grafik sieht man aber auch, dass das bislang eine Energiewende im Strombereich vor allem ist. Ale tady na tomto grafickém znázornění vidíme, že doposud tato energetická změna se udála hlavně v oblasti zásobování elektřinou. Wir haben nur 10% im Wärmebereich erneuerbare Energie. 10% podílu obnovitelných energií při výrobě tepla. Und nur 5,5% im Bereich Verkehr. A jenom 5,5% v oblasti dopravy. Die große Herausforderung der Energiewende sieht man auch daran, dass 12,4% Wind- und Solarenergie ist. A ta velká výzva, jaké možnosti poskytují obnovitelné energie, vidíme na tom, že 12,4% vyrábí tedy větrná a solární energie. Und diese sind eigentlich fast unbegrenzt ausbaufähig. A tady máme možnost, téměř neomezenou možnost dalšího budování takovýchto zařízení. Die Hälfte, also 10,5% sind Wasser und Biomasse. Polovina 10,5% vyrábí vodní energie a biomasa. Und diese sind eben nicht mehr wesentlich ausbaubar in Deutschland. Tyto zdroje, aspoň v Německu, již nelze dále rozšiřovat. Das heißt, dass die Energiewende sich künftig auf Wind und Solar konzentrieren wird. To znamená, že ta změna energetické struktury, ten přechod na obnovitelné energie, se bude soustředovat v budoucnu na větrnou a solární energii. Wir haben eine hohe Akzeptanz, 70-80% der Bevölkerung unterstützen die Energiewende. Je tu velká akceptace mezi obyvateli, 70-80% občanů vítá tento přechod. Und wir haben erhebliche Kostenreduktion bei der Installation, also bei den Kosten für Anlagen der erneuerbaren Energien. A je tu také pokles nákladů při budování zařízení, které vyrábí. Kostete noch vor wenigen Jahren also die Solarenergie 38 Cent pro Kilowattstunde. A bude stát 38 Centů solární energie, tedy 38 Centů na kilowatthodinu. So sind es heute 10 Cent nur noch pro Kilowattstunde für Freiflächenanlagen. A dnes je to 10 centů za kilowatthodinu z těch solárních parků. Die Energiewende ist ein Erfolg der Umweltbewegung. A celá tato změna energetické struktury, přechod na obnovitelné energie, je vlastně úspěchem ekologického hnutí. Vor allem der Anti-AKW-Bewegung. A zejména tedy v Německu hnutí proti atomovým elektrárnám. Wir haben, die Parlamentarier haben ein erneuerbares Energiengesetz 1990 erstmals auf den Weg gebracht, Entschuldigung, im Jahr 2000 erstmals auf den Weg gebracht. Poslanci navrhli nový zákon o obnovitelných energiích poprvé v roce 2000. Zuvor gab es ein ähnliches Gesetz, aber nicht mit solch starker, durchschlagender Wirkung. Předtím existoval zákon podobný, ale ještě neměl tak silnou působnost. Jetzt würde ich wirklich gern die Dings ist bei mir was in Ordnung. Se mi tady přemíchaly ty jednotlivé slidy. So. Ah, hier, okay. Das ist es. Hier sieht man die Entwicklung der erneuerbaren Energien in Abhängigkeit der Gesetzesentwicklung.
Tady vidíme takový ten rozvoj obnovitelných energií v závislosti na zákonodárství. Und wir haben hier seit 2000 ging der Zuwachs also sehr rasant nach oben. Takže vidíme, že po schválení tohoto zákona je tu strmá křivka, kdy tedy ty obnovitelné energie nebo energie z obnovitelných zdrojů prudce stoupaly. Das Gesetz hat drei Säulen. Tento zákon má takové tři pilíře. Erstens den Einspeisevorrang für erneuerbare Energien, für Strom aus erneuerbaren Energien. Za prvé je tu přednost zásobování do sítě obnovitelných energií nebo té elektřiny. Zweitens, die Einspeisetarife gelten 20 Jahre unverändert. A dále tyto tarify zásobovací platí po dobu, budou platit po dobu 20 let v nezměněné podobě. Und für Neuanlagen haben wir eine Degression der Vergütungssätze, aber jeweils immer nur für die in diesem Jahr neu gebaute Anlage zwischen 5% und 8% pro Jahr. A u těch nově postavených zařízeních tady máme zase také pokles degresi té sazby úhrady mezi 5% až 8%. Das ist als Anreiz für den wissenschaftlich-technischen Fortschritt, weil das ja ein künstlicher Markt ist. A je to myšleno jako pobídka toho vědecko-technického pokroku, protože toto je nový trh, který zejména na těchto nových technologických zařízeních je postaven. Es ist ein Umlagesystem statt ein Steuersystem. Máme tu systém příspěvků místo daní. Also die Mehrkosten werden auf alle fast alle Stromverbraucher umgelegt. Ty vícenáklady jsou vlastně rozdělovány, distribuovány na všechny spotřebitele elektřiny. Auf die Kilowattstunde, auf die bezogene Kilowattstunde. Takže na tu odebíranou kilowatthodinu. Damit ist das System dem Zugriff der Staatskasse entzogen, was bei schwankenden Einnahmen politisch klug ist. A bylo to politicky moudré rozhodnutí, protože tím pádem vlastně celý tento systém nemá k němu přístup, tedy státní kasa. Der Ausbau der erneuerbaren Energien im Stromsektor hat ein Vielfaches der Treibhausgasemissionen eingespart des Emissionshandels. A výstavba zařízení z obnovitelných energií ušetřila také nebo daleko snížila to procento nebo množství skleníkového efektu. Der Emissionshandel ist praktisch tot. Wir haben CO2-Preise von weniger als 5 Euro, wo früher mal 30, 40 Euro geplant waren. A také velice pokleslo, nebo v podstatě byl zastaven obchod obchodování s emisními povolenkami, kdy jsme dříve platili, tedy zase o 5 euro, tak nebo nyní platíme 5, dříve jsme platili 30 až 40. Wir haben 2 Milliarden, europaweit 2 Milliarden Tonnen CO2-Überschüsse im Emissionshandelssystem. A máme tady vlastně 2 miliardy CO2 přebytků v Evropě. Unter anderem das führt auch dazu, dass in Deutschland die Menge erneuerbarer Energien wächst, aber nicht weniger Kohlestrom verbraucht wird. A vede to k takové situaci, že tedy stoupá spotřeba elektřiny vyráběné z obnovitelných zdrojů, ale na druhé straně zase ani nepoklesají ty odběry elektřiny, která se vyrábí z hnědého uhlí. In der Folge hat Deutschland einen deutlichen Stromüberschuss. V tomto důsledku má Německo velký přebytek elektřiny. Das Geheimnis des erneuerbaren Energiengesetzes ist eine Verbindung zwischen Plan und Markt.
A to tajemství vlastně úspěchu, že byl schválen zákon o obnovitelných energiích, je, že je to takové propojení jak toho plánování, tak těch, toho trhu, těch tržních sil. Es ist ohne Zweifel ein künstlicher, politisch gesteuerter Markt. Jistě, bez pochyby byl vytvořen trh umění, který je politicky řízený. Bei dem die Risiken von allen Stromkunden übernommen werden und nicht vom Investor. Přičemž vlastně se přebírají tedy ta rizika pro toho zákazníka odběru elektřiny a investorů. Wir haben aber einen technologischen Wettbewerb innerhalb der Erzeugungsarten, also Wind, Solar und so weiter. Ale vzniká taková konkurence mezi těmi jednotlivými technologiemi, mezi tedy výrobou větrné a solární energie. Wir treten jetzt in Deutschland in eine neue Phase der Energiewende ein. V Německu nyní nastává další fáze tohoto přechodu na obnovitelné energie. Die erste Phase war anarchisch. Ta první fáze byla taková anarchická. Also jeder konnte einspeisen und jeder hatte das Recht dazu, erneuerbare Energien einzuspeisen, egal wo und egal wie. Každý měl právo vyrábět elektřinu z obnovitelných zdrojů a mohli ji dodávat do sítě kdykoliv. Jetzt ab einem Anteil von 20% erneuerbaren treten wir in die zweite Phase ein. Ale nyní, kdy tedy obnovitelné energie dosáhly podíl 20%, tak vstupujeme do fáze nové, do fáze 2. Es geht um die Integration der erneuerbaren Energien ins Stromsystem. A znamená to tedy integrace elektřiny z obnovitelných zdrojů do toho celkového systému distribuce elektrické energie. Diese Phase wird so bis zu einem Ökostromanteil von 50-60% dauern. A tato fáze bude trvat, dokud tedy podíl toho ekologického proudu nedosáhne 50-60%. Vielleicht so bis 2030. Řekněme tak do roku, počítáme, že to bude trvat tak do roku 2030 přibližně. In dieser Phase müssen die Erzeugungsanlagen für Ökostrom schrittweise auch Systemverantwortung übernehmen. A do této doby právě toto zařízení, která vyrábí energie z obnovitelných zdrojů, musí převzít i systémovou zodpovědnost. Es geht darum, auch eine bessere Prognose abzugeben für die Einspeisung. Die Verantwortung für die Prognose liegt dann auch bei Erzeugern und Vertrieb. A i u těchto výrobců a distributorů bude právě zodpovědnost jejich spočívat v tom, že musí být schopni poskytnout lepší prognózu těch dodávek. Verschiedene erneuerbare Erzeugungsanlagen müssen gemeinsam Lieferbänder abliefern, um eine gleichmäßige Einspeisung zu gewährleisten. A musí tedy tyto dodávky také být plynulé, aby se právě dosáhlo takovéhoto vyrovnaného zásobování. Es müssen Anreize geschaffen werden für eine bessere gesteuerte Einspeisung für die Anlagen, wo es möglich ist, zum Beispiel Biogas. A musí být také vytvořeny pobídky pro řízené zásobování sítí u těch zařízení, kde to je možné, jako například u bioplynu. Und es müssen Investitionsanreize geschaffen werden, dass auch Schwachwindgebiete bzw. Photovoltaikanlagen in Ost-West-Richtung gebaut werden und nicht nur in Nord-Süd-Richtung. A musí být také vytvořeny podmínky nebo takové ty pobídky pro to, aby tato zařízení se mohla budovat tam, kde třeba ty přírodní podmínky pro to nejsou úplně optimální, aby to bylo i v takovém té ose nebo v tom směru východ-západ, nejenom sever-jih. Diese Diskussion über die Gesetzgebung läuft jetzt gerade im Bundestag. Bis zum Frühjahr soll das sogenannte EEG 2.0 stehen. EEG ist die Abkürzung 2.0. Ah.
právě tato zákonodární debata probíhá v německém spolkovém směru sněmu a na jaře má být rozhodnuto a zřejmě bude schválen teda nějaká nová verze toho zákona EEG 2.0. In dieser Phase müssen intelligente Netze geschaffen werden. V této fázi musí být vytvořeny také inteligentní sítě. Um die Nachfrage nach Strom beim Verbraucher zu messen und eventuell diese auch steuern zu können. Aby bylo možné také měřit poptávku spotřebitelů po této energii. Wir stehen vor einer Phase eines erheblichen Netzausbaus. Stojíme také před fází, kdy ve velké míře budou muset být tyto sítě vybudovány, rozšířeny. Der auch nicht überall auf Zustimmung stößt, auch bei Teilen der Bevölkerung. Což tedy musíme uznat, že také ne u všech občanů, ne u všech obyvatel se to setkává s porozuměním. In dieser Phase der Energiewende müssen sich die fossilen Kapazitäten Kohle und Gas der Einspeisung des Ökostroms anpassen. V této fázi se musí potom tedy ta elektřina z fosilních zdrojů z plynu a z uhlí přizpůsobit vlastně při tom podílu toho napájení do sítě. Das erzeugt auch Probleme für die Rentabilität, insbesondere von Gaskraftwerken. Vytváří to určité problémy s rentabilitou zejména plynových elektráren. Weil sie haben früher das Geld genau in der Zeit verdient, wo heute die Photovoltaik die höchste Einspeisung hat. Protože tyto elektrárny právě vydělávaly tedy největší svoje peníze, své výdělky v době, kterou teď nahradily tedy ty fotovoltaické zdroje. Deshalb wird in Deutschland jetzt über eine umfassende Anpassung und Änderung des Marktdesigns des gesamten Stromsektors diskutiert. Hovoří se nyní v Německu o změně, oni říkají tedy jaksi design nebo podoby celého toho trhu s energiemi. Die dritte Phase ab bis von 50-60% bis zu 100% wird davon geprägt sein, dass man saisonale Stromspeicher schafft. A ta třetí fáze, to znamená fáze, kdy tady ta elektřina nebo vůbec energie z obnovitelných zdrojů budou dosahovat 60 až 100%, bude spočívat v tom, že se vytvoří sezónní úložiště. Um auch die Zeiten zu überbrücken, die zum Beispiel im Winter in Bayern ab 18 Uhr und die auf den Photovoltaikanlagen liegt Schnee. Aby se vyrovnal, jak se i teda ta období, kdy vlastně z těch obnovitelných zdrojů se to neprodukuje, například řekněme v Bavorsku v zimě, kdy od večer a vůbec i celý den leží na těch fotovoltaických zařízeních sníh. Und wir haben parallel, es kann passieren, 2 Wochen Windflaute. Kein Wind. Anebo může se stát, že 2 týdny nebude vůbec foukat vítr. Für diese Zeit brauchen wir Langzeitspeicher, die wahrscheinlich erst ab 2025, 2030 verfügbar und notwendig sind. A pro tato období budeme potřebovat právě nějaká taková úložiště, která ovšem budou vybudována, budou k dispozici, řekněme, až od roku 2025 nebo 2030. Bis dorthin kann man die schwankende Einspeisung ausgleichen durch fossile Kraftwerke und vor allem über einen Netzausbau, über Stromnetze. A do té doby tedy vlastně ta kulisová období se mohou vyrovnávat právě elektřinou z fosilních zdrojů anebo dalším vybudováním sítí. Aktuell umkämpft ist das Tempo und die Art und Weise der Energiewende. Momentálně se vede tedy takový boj nebo taková bouřlivá diskuse o tom tempu a způsobu změny energetické struktury.
die Braunkohlekonzerne, die vier versuchen zu verzögern oder zu übernehmen. A koncerny, které zpracovávají hnědé uhlí, se pokouší toto tempo zbrzdit nebo převzít část té aktivity. Entweder mit Großprojekten wie Offshore-Anlagen auf See. Buď to tedy velkými projekty, a jsou to taková ta zařízení offshore, tedy vyrábění na moři. Indem sie das erneuerbare Energiengesetz ständig angreifen über ihre Lobbyorganisation. Anebo tím, že pomocí svých lobbystických organizací neustále tento zákon o obnovitelných energiích napadají. Aber es gibt natürlich reale Probleme, denn die Investitionssummen sind auch bei einzelnen Windanlagen extrem groß. Ale musíme říci, že existují reálné problémy, protože ty investiční náklady, zejména do těch větrných elektráren, jsou opravdu obrovské. Bei diesen Anlagen 1 Million Euro für 1 Megawatt ungefähr sind es natürlich nicht mehr einzelne Bürger, die das finanzieren. U těchto zařízení třeba 1 milion do 1 megawattu to samozřejmě nemohou financovat občané. Es sind oft Finanzinvestoren oder aber auch Genossenschaften und Kommunen. Das wäre die positive Alternative aus unserer Sicht. A jsou to často tedy finanční investoři nebo i různá družstva a jednotlivé obce. Weiterhin gibt es sehr große Diskussionen über den Grad der Dezentralität der Energieversorgung. Dále se vedou také velké diskuse o tom stupni decentralizace. Um ein sinnvolles Stromsystem, ein sinnvolles und preiswertes Stromsystem zu schaffen. Aby celkový ten systém výroby elektrické energie byl nějaký smysluplný, aby byl také realizovatelný. Wir brauchen also auch große Windparks und wir brauchen Speicher, die auch Großinvestoren finanzieren werden später. Potřebujeme tedy opravdu velké ty větrné parky a potřebujeme také investory, kteří by potom zafinancovali to dočasné ukládání energie. Und wir haben eine Diskussion um zwischen zwei Grünen sozusagen Polen. Vede se taková diskuse mezi, můžeme říct, dvěma zelenými póly, příbuzenců zeleného hnutí. Nämlich die Frage des Naturschutzes und des Landschaftsschutzes kontra den Ausbau der erneuerbaren Energien. Máme tu na jedné straně ochránce opravdu přírody a krajiny a na druhé straně budování tedy těchto zařízení pro výrobu obnovitelné energie. Eine weitere große Auseinandersetzung ist die Frage der Verteilung der Kosten der Energiewende. A další velkou otázkou je také rozdělení těch nákladů, které bude stát změna energetické struktury. Wir haben beispielsweise 16 Milliarden Euro Ermäßigung für die Industrie bei der EEG-Umlage. Sie zahlen fast nichts. Máme tu například 16 miliard úlev pro průmyslové podniky, pokud přejdou na energie z obnovitelných zdrojů. Die rote Kurve ist die EEG-Umlage, die Steigerung, die jetzt im nächsten Jahr bei 6,3 Cent je Kilowattstunde liegen wird. A tady ta červená křivka, to je vlastně ten příspěvek na obnovitelné energie, který v příštím roce bude činit 6,3 centů na kilowatt hodinu. Und die blaue Kurve ist die, die gesamten Differenzkosten der erneuerbaren Energien, die jetzt ungefähr bei 22 Milliarden Euro liegt, die finanziert werden über die Umlage. A ta modrá křivka, to jsou tedy celkové náklady přechodu na obnovitelné energie, které do postu činí 22 miliard eur. Je to v tom porovnání. Es sind ungefähr so 160 bis 200 Euro für eine Familie im Jahr. Je to asi 160 až 200 eur na rodinu ročně. Und ein großer Kostenblock kommt
in Zukunft noch über die energetische Gebäudesanierung im Wärmesektor. A velký blok je těchto nákladů také vznikne ještě v budoucích letech tím sanací budov energetickým zabezpečením budov. Wir müssen also überzeugende Antworten finden, sowohl für die Systemintegration der Erneuerbaren als auch für die soziale Ausrichtung der Energiewende. Musíme najít tedy opravdu přesvědčivé odpovědi, jak pro tu systémovou integraci, tak ale pro možné sociální dopady nebo ohlas mezi obyvatelstvem. Wir haben auch das Problem, dass immer mehr Eigenerzeuger und Unternehmen in die Eigenstromversorgung übergehen. Máme také takový problém, že stále více podniků vlastně si vyrábí elektřinu sami. Das klingt gut in Richtung Energieautonomie. To zní dobře, pokud se na to díváme z pohledu té energetické soběstačnosti. Ist auch gut, aber diese Unternehmen sind vollständig von allen Steuern und Umlagen befreit, weil sie keinen Strom aus dem Netz beziehen, sondern vom Dach. Ale zase na druhé straně tyto podniky nebo jednotlivci jsou vlastně osvobozeny od daní a od toho energetického příspěvku na obnovitelné energie, protože neberou tedy elektřinu ze sítě, ale ze své střechy třeba. Das geht so weit, dass große Unternehmen wie Saarstahl oder Opel ehemals Kraftwerke, von denen sie früher Strom bezogen haben, heute mieten oder pachten, um alle Steuern und Umlagen zu sparen. A dochází k tomu, že velké podniky, jako například Opel nebo Saarstahl, si pronajímají celé ty solární parky a tím, jak uchází, vlastně nemusí nic o tom platit. Hier steht das gute Prinzip Energieautonomie gegen das gute Prinzip Gerechtigkeit. A tady vlastně máme v protisobě takový ten dobrý princip té energetické soběstačnosti, ale zase určitě i druhému také dobrému správnému principu spravedlnosti. Und zum Schluss möchte ich darauf hinweisen, dass wir auch große soziale und arbeitspolitische Probleme im Bereich der erneuerbaren Energien haben. A na závěr bych chtěl říci, že jsme se ale nevyhnuli, máme problémy v té sociální a pracovně politické oblasti. Es sind oft junge Investoren mit der Attitüde des also IT-Start-up-Unternehmens. Jsou to často takový mladí investoři, kteří hodně spoléhají na ty moderní technologie. Die Tarifverträge für Überflüssigkeiten. A považují například tarifní smlouvy za zbytečné. Das ändert sich schrittweise, aber langsam. Ale postupně se i tato situace krok za krokem mění. Nichtsdestotrotz sind wir davon überzeugt, dass die Energiewende hin zu 100% Erneuerbaren machbar ist und ein großer Erfolg werden wird. Přesto všechno jsme přesvědčeni, že tato změna energetické struktury, přechod na energii z obnovitelných zdrojů, může mít 100% úspěch, nebo může být 100% splněna a být velkým úspěchem. Das vor allem auch deshalb, weil es völlig unsinnig ist, eigentlich aus ökonomischer Sicht heute noch neue Atomkraftwerke oder Kohlekraftwerke zu bauen. Die Investitionskosten für Neuanlagen liegen fast auf einer Ebene mit den Investitionskosten für Windkraft oder Solaranlagen im Freiflächenbereich. A protože si také myslíme, že dnes je zbytečné stavět nové atomové elektrárny nebo uhelné elektrárny, ty investiční náklady jsou asi tak stejné. Und außerdem zwingen uns Fukushima und der Klimawandel ohnehin zu diesem Weg. Es gibt aus unserer Sicht keine Alternative dazu. A kromě toho tedy, jak celá změna klimatu, tak i události té katastrofy, jako se stala ve Fukushimě, nás nutí k těmto řešením. Das ist eigentlich auch Konsens über fast alle Parteien im Bundestag.
tomto směru, v tomto tématu se shodují všechny politické strany ve spolkovém sněmu. Ja, herzlichen Dank für die Aufmerksamkeit. Ja, vám děkuji za pozornost.